Měsíc květen utekl jako voda a tak jako v Oldřišově majku postavili, nastal čas ji opět společně skácet. Tady máme kacení maje, a si to nezdá, bylo to před měsícem, kdy jsme tu maj stavěli. A už tady máme zase konec měsíce, začíná nám červen a ti lidé se přišli tady podívat na to, jak tu maj budeme kacet. V podstatě druhý den, když jsme majku postavili, tak nám ji tady nějací místní občané skáceli. Načež my jsme ji tedy odnesli, schovali a dneska jsme ji znova postavili, abychom ji mohli večer opět skácet. Tohoto úkolu se ujali statní muži z klubu stolního tenisu a za veselého jásotu a potlesku padla majka bezpečně k zemi. Kácení doprovázelo krásné počasí a také díky tomu se akce zúčastnili občané všech věkových kategorií, kteří se rádi sejdou a pobaví se. Předpokládám, že tady ti lidé, kteří přišli, tak ještě nejsou všichni, že jelikož noc je ještě mladá, že ještě dostanou žízeň a chuť na kousek dobrého masa, a takže předpokládáme účast ještě vyšší než je teď. Pořadatelé dobře ví, že při takové akci pod širým nebem i vyhládne a proto zajistili bohaté občerstvení, které vonilo do dálky. Děti se navíc osvěžili oblíbenou sladkou pochoutkou. Máme tady spoustu dobrého jídla, máme stejky, máme makrely, pivo, limonádu. Pro děti jsme připravili takové překvapení, máme pro ně nanuky jako dárek zdarma. Nanuky nám věnovalo Novako jako sponzorský dár a touto cestou jim za to moc děkujeme. Rád bych poděkoval v podstatě všem, kteří se zapojili jakýmkoliv způsobem na organizaci nebo spoluorganizaci této akce a byli jakýmkoliv způsobem napomocní, abychom tady tuto tradici dodrželi tak, jak každý rok. Členům klubu stolního tenisu, kteří tady tuto akci pořádají, si myslím, akce vydařila a ještě vydaří, protože samozřejmě pokračuje. A já bych jim chtěl za to poděkovat, že se tohoto, bych řekl, úkolu zhostili a zhostí se velice dobře, takže věřím, že bohatá účast lidí jim bude odměnou za tu práci, která samozřejmě s tím souvisí a já jim za to moc a moc děkuju. Z Oldřišova, Radana Doležilová.